Čau ľudia, tu je Diamond, vítam vás v novom videu. Dajte like, odber, zvoček, na vám nové video neujde. A kúkajte sa so mnou na to, ideme s Simpsonom a poďme na to. Česká televize, producentské centrum převzatých pořadů Praha uvádí americký seriál Simpsonovi. Opatrně, Homere, je náledí. Na opatrnost není čas, jedeme pozdě. Vánoce u Simpsonových. Ahoj, no mene, jak se vede? A taky tě jsem zatáhli, co? Jak se máš, Frede? Pardon, to ty kaloše. Krásné, že? A teď Santa Clausové z celého světa.